moderátorku, my se teď budeme střídat ve třech, to je Klárka. Furt to nefunguje, no nevadí. Když se prostě loudáme, tak se to ta kapela musí hold uvíct sama. A Láďa Průšek je prostě takový profík, že si to prostě sám uvede. No a na tom pódiu ještě zůstane, protože následující kapela Kornout, anebo Kornout, já furt přemýšlím, jestli to mám říkat víc česky, nebo vlastně víc anglicky. Máš to říkat víc česky. Mám to říkat víc česky, takže Kornout. Se připravuje a ten Láďa tam hraje. Takže dejte si přestávku, dojděte si na něco dobrýho, schovejte se, jsme všichni hrozně mokrý i pod dešníkama a za chvilku jsme tady. Klárko, co nám k tomu povíš? Určitě naštěte i náš fotokoutek, protože slečny v něm jsou úžasné a moknou tam jenom kvůli vám, nebo stojí tam kvůli jenom vám. Takže určitě se vyfoďte z ty krásné zmoklé slepice, ty, co nemají dešník. Takže určitě se zachovejte na tu památku. Máme tady určitě skvělý pivovar Lípák i Bon, takže si dejte něco dobrého, ať už alko či nealko. A stejně vždycky vzpomínejte na to, že kdo to nejvíc schytá, když prší? Deštník. Takže doufám, že jste našli svého kamaráda do deště, že se máte dobře a hlavně si to tady užijte. Čau!